Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tamara Klusová. Dobrý večer, Tamaro. Poslouchala jste chvíli náš deprimující rozhovor sester? No, jenom první polovinu. V druhé polovině už jsem byla tady právě za tu zdi. Já myslím, že jste byla tak deprimovaná, že už jste nemohla. Ale tak vy máte jistě radostnější teďko období, ne? No, já myslím, že já mám radostný celý život. Tak, Estera, teď poslouchejte. My vás tady budeme léčit. Tak já, kdyby byla blondýna, měla několik dětí a Tomáše Kluse za muže, tak možná. Tak je byla radost. Vy jste teď napsala knížku nějakou? No, já jsem ji napsala, ale vlastně já nerada říkám, že jsem tu knihu napsala. Já jsem jenom vytvořila knihu, kterou budou psát i rodiče. Toho děťátka. No, že vlastně, když jsem procházela těma knihkupectvím a chtěla jsem si koupit takovou tu knížku, abych tam zaznamenávala jo, milníky. Kolik váží, kolik měří. No, tak se mi vlastně žádná ne nelíbila, ale vlastně mi přišlo, že se tam zaznamenávají takové informace, které potom pro to dítě do budoucna nebo jako do života nejsou úplně podstatné. Třeba kdy no. jako nám vyjel první zub, kdy, kolik jsme měřili v tolika měsících ano. a tak. A tak jsem vytvořila takovou knihu, ta se jmenuje Kniha života a je to vlastně kniha, kterou píšou ty rodiče a zaznamenávají tam právě ty emoce a no, ten celý příběh. No to jsem možná rád, že naši to neměli. Já myslím... Protože já byl čtvrtý dítě a jak mě to vyprávěli, to by byl asi hororový román. O těch emocích tady máte krauzinádu. Je v tom citron a testosteron. Děkuju. Ale, takže to je vlastně takový váš návrh, jak by mohla vypadat ta knížka, kterou si mají vést rodiče, když mají malý děti. A já jsem jenom vlastně hlasem té knihy, nebo hlasem toho dítěte, který ty rodiče tak jako poňouká tomu zaznamenávání právě. A víte, co je smutný, když jste z početnější rodiny, což už je i ta vaše, tak já jsem z pěti dětí, tak u nás se to pečlivě vedlo u prvního, pak už nikdy. No, já jsem... Takže my si všichni můžeme číst, kdy měl nejstarší bratr první zoubek. A přemýšlet, proč my nemáme knížku o svém prvním zoubku. No, jako já jsem taky ze čtyř dětí, nebo ne z pěti, ale ze čtyř. A taky právě třeba já nemám žádný fotky z dětství. Takže já nemůžu ani Tomášovi dokázat, že mi třeba jenom Efa je trošku podobná, protože já žádnou fotku takovou nevlastním, že naši v té době neměli foťák. A narodilo se třetí dítě a nebylo na to prostě čas. My neměli taky foťák a nás si fotili jako unika, když nás viděli, takže... My máme dostatek fotografií, ale vypadají, že jsme posunutí o 100 let dozadu historicky. Podle oblečení a tak, lidi hádají jiný století. No. Protože my jsme jako uvízli v oblečení nejstaršího bratra. No. A vůbec, my jsme měli, dá se říct, všechno z roku 37. Protože to byl nejúspěšnější rok našich rodičů. Ale to nevadí, tak druhá věc je, že když máte tři děti, no tak vy máte trošku bohatší tu zkušenost, tak je hezký, že něco takového vymyslíte. Teď zpíváte, že jo, s Tomášem taky. No, tak polehonku jenom. A teď jsem, prosím vás, teď byla ta fantastická vaše aféra, to jsem obdivoval, kdy Tomáš se přiznal, že je nevěrný a celý národ byl dojatej. A... Já myslím, že právě nebyl moc dojatej. Ne, nevím. A do toho jste řekli, že půjdete z toho bytu, který jste byli, že ho prodáte. No jo, ale to je úplná schoda náhod. To je právě takový ty oslí můzky toho bulváru. Já myslel, že to s tím souvisí. Nesouvisí. My totiž s Tomášem jsme takový hypíci v tom, že ten byt vlastně už rok a půl zeje prázdnotou. A my jsme neměli to srdce ho pronajmout, ale vlastně... Že nemáte to srdce ho pronajmout? No, protože jsme tam jako nechtěli žádný cizí lidi. Jo, takhle, to mají některý, no, to je taková obsese. V těch našich jako kulisách, které jsme tam vytvořili. No, to má hodně lidí. A tak jsme si řekli, že ho prodáme, ale nebyli jsme schopni to dát do pohybu. A vlastně teďka mě spíš jako přetekla už trpělivost, tak jsem to dala do pohybu. Ale nemělo to vůbec nic společného s tou nevěrou. Ne to, na, takže ta nevěra je jako stará, ale vlastně to Tomášovi prohlášení o té nevěře nebylo... Bylo nový. Bylo jako nový, ale vlastně to bylo ve spojitosti s nějakou jeho pravdou, jako o něm, o celém samotném a... Ne, to já chápu, to... Ty lidi z toho vyzobili jenom to jedno slůvko. Lidi. No ne, bulvár. Bulvár, no. A pak ty lidi... No já bych, tak si musíte počítat dneska, že ten bulvár si vyzobe, co potřebuje a udělá z toho vlastní kontext. Tak mě to zaujalo, protože on to vypadalo jako takový coming out. No.
Jo, jako... Když já si myslím, že je dobrý v dnešní době, kdy je ten svět takovej dokonalý na těch sociálních sítích, vlastně ukazovat tu realitu taková, jaká je. A Tomášovi chodilo mnoho zpráv jiných žen, od jiných žen, který mu psali, proč mi můj Pepa nemiluje tak jako ty Tamaru? A proč my nežijeme tak krásný svět, jako žijete vy? A vlastně... To Tomáš... jsem se ale chtěl taky zeptat, no. No a právě my fakt žijeme krásný svět, jako my žijeme fakt nádherný život, ale i my si prošli... Můžu poprosit o vzorek jednoho dne? Toho krásného života? No, řekl si to jako cukřík. Já jsem tady po Ester zmasakrovaný a... Já taky ráda se nechám inspirovat. Ester, teďko tichoučko, no. Chvíli. Dáme si krásný den klusový, tak kdybyste byla tak hodná a tu kočičárnu nechala na potom. Pak si dáme spolu dávku, můžeme i po pořadu, já vám pomůžu, ale... Já se ráda opravdu nechám inspirovat. Já bych chtěl, kdyby mě tady Tamara byla tak hodná. Jeden den takový slunej. No, povedený. Takhle, já jsem trošku nesvéprávná, protože já furt frčím na nějakých hormonech, buď jsem těhotná, nebo kojím, takže já nejsem úplně v takový té rovině toho zdravého, uvažujícího člověka. Ne, podívejte, v hormonech s váma soutěžit nemůžu. Takže mě třeba přijde hezký i to, že ty děti prostě křičej, nebo že... Ráno. No, že jsou taky rozkladné. Takhle, já bych to chtěl od ráno. Dobře. Raníčko. Tak raníčko. Dadám. Takže. Já v noci nespím, protože kojím třeba desetkrát za noc. Vy v noci nespíte, tím to začíná. Tím to začíná. To je pěkný ráno. Takže já se vždycky, že v každý té zastávce noční se modlím, aby to ráno nastalo co jako nejpozději. To já se modlím i bez kojení. No. Si říkám, hlavně ať je to co nejpozději. Kdybych měl ještě kojit, tak nestanu vůbec. No. A někdy si ráno připadám úplně vykojený, když se probudím. No. Vy sáte. No, já jsem vykojená už úplně. Už ne, já vidím, že máme takže... velmi blízký pocity teda. No, akorát mě to přijde levněji, bych řekl, no, ale nevadí. Tak dobře, takže takže no dadáme. A ráno začíná panem Alfredem, který se okamžitě zvedne z postele a řekne, kakao snídaně potřebuju, dolů jdeme. Řekne Alfred. Jo, a začne... řekl, lehni si, Alfred. No a on začne vlastně nás všechny organizovat a budit, abychom okamžitě šli plnit jeho potřeby ranní. No a mezi tím zbudí ty ostatní děti. Děti, takže oni se k němu... okamžitě k němu přidají a hnedka běžej dolů a já se vlastně stávám takovou servítkou. A kde Tomáš tou dobou? No Tomáš buď je na turné, anebo je tam se mnou a Tomáš stáváme společně. Tomáš je na turné, čili ten spí celý dopoledne. Ale ne, on je fakt úžasný. On jako, když je doma a je odpočinutý, tak mě jako supportuje. A stává s těma dětma, říká lásko, nejsi. Cože vás? A podporuje. Podporuje, jo? No, tak já slyšel aportuje. Ne, já jsem řekla, pardon. Že doma, tak on ráno vstane a aportuje. No, takže on mě nechá spát. Dobře, a děti snídají. Uh-huh. A nejstarší je který? To je Josefína. Josefína, no. Aha. No, tak děti se nasnídají. No. Kolik je Josefíně teď? Josefíně je 5. 5, no to je ještě dobrý, že nechodí do školy, to začne. No, právě, toho se strašně bojím, no. Takže potom, oblíknu potom a... Tak se oblíknete. Za každýho počasí právě naložím do auta a tím autem odjíždím do školky lesní. Teda je opravdu lesní, ona je opravdu v lese, ano. Takže potom z toho auta všechny vyndám a jdu přes to pole do toho lesa, do té jurty, tam odevzdám Josefínu. Protože ona chce chodit do školky, já bych ji tam úplně neposílala, protože pro mě to je spíš přitížení. A děti než... to mají rádi, že jsou s dětma. A kolik, no. Jestli je to lesní, tak to tam no, může být dobré. No, ona se tam odpočine taky od těch mladších. Jo, tam jsou u ohně, nebo co tam? No tam je jurta. Jurta, no protože jsem zase taky jurta. Ale to je strašně půvabný. Jo, to já věřím pro děti. To je, jako tady by se vám taky líbilo, kdyby tady byla jurta. To je fakt takový jako všechno v kruhu a ty děti tam mají různý hrač, který je rozvíjejí, který doma normálně nemají. No tak počkejte, tak děti se dát do ty jurty tam, no, nebo tam do té školky. Tam zůstává, já s nima odjíždím zpátky. A vy máte volníčko teda? No, jdu uvařit oběd pro ty děti. Proč to nedostanou ve školce? No tak já mám ještě 2, které tam nechodí. Jo, takhle, myslím, že tam dáte všechny. Ne, to tam vysypete a máte volno. Ne, to ne. To ještě tak... několik let, ne. Aha, takže vy jedete. Aha. Takže já je pozbírám, odvezu tam to jedno. Tam vysadíte. Pak jdeme zpátky přes to pole k tomu autu, odjedeme domů, to je další půl hodina, pak přijedu, nachystám oběd nějaký. A vy vaříte potom... ráda? Jo, docela jo. Jo. A pak vlastně začíná takový boj s časem, kdy vlastně jedno dítě potřebuje spát dopoledne a druhý hnedka potom, co se to první probudí. Takže jdu do lesa, uspat to první do toho kočárku, pak uvařím oběd pro toho jako Alfreda. Jako uspáváte v tom kočárku? No, že jdu a drncám s tím kočárkem. No, mý sourozenci se mnou měli takovou metodu, že rozdíždili ten kočárek, abych dostal pohyb toho kočárku a pak udělali prudký pohyb proti. A prý jsem spal velmi vydatně. No, jsem spal pecku a spal jsem celý den. Ale zároveň pak jsem se hůř učil, ale teda no. Takže vy jdete do lesa, tam uspíte jedno.
No a to druhý právě dostane oběd, pak se tam to první zbudí, to se taky naobědvá. To lesní se zbudí a to druhý si jde lehnout. A to druhý jde spát. A já bych šel večer do blázince. No, to je taková logistika toho spánku a já úplně se strašně těším, až budou mít jenom jeden ten režim, že ta Janovéfa už bude spát s tím Alfredem ve stejný moment. No tak zase se tak netěšte, protože oni, jak budou ty děti starší a starší, tak ona spousta problémů zase přibyde jiných, už ne tak dětský. Jo, to je pravda. No a dobře, tak ty děti budou trošku větší a vy teda jste teď udělala koncept té knížky, zpíváte s Tomášem občas, že? Takže vy už se tak jako připojujete taky. Ale že, fakt jenom po lehonku. Já si myslím, že je dobrý s těma dětma do těch 3 let. Jakoby. Ne, to určitě. Já jsem takový jako hodně antikoncepční typ a já prostě vždycky si říkám, že... Hodně antikoncepční. No, že vlastně já si říkám, co zažiju víc, než to, že se narodí ten život. Že já v tom prostě spatřuju úplně to nejvíc, takže... No to je nejvíc samozřejmě, ale nás třeba bylo 5, čili maminka byla hodně antikoncepční. Tatínek myslím, že byl mírnější v tomhle ohledu, ale celkem mu to jako nepomohlo. A druhá věc je, že není nic hezčího než velká rodina. No, já si taky myslím. Když je povedená. No se taky může stát, že pak se to nepovede a pak je to jako špatný, ale... A to ta maminka, když zůstane díl s těma dětma, tak je to jenom ku prospěchu. Jo. No, ale pak jsou takový... Mě třeba maminka mazala na máslo takový proužky, že jsem měl chleba s máslem, protože my jsme na jinou výzdobu neměli. A já když to pak říkám někdy Ivance, že bych chtěl proužky, tak říká, že jsem degenerovaný. Ježiš. Jako rozmazlený. No. To je hezký. Je, no, už nemám proužky. Tak třeba vám je namaže. Cože? Třeba vám je namaže Vanka. Ty proužky. Nebo ona se mi posmívá, že mám takový návyky vůbec. To je, nebo já se někdy tak nad tím chlebem zasním, jako, že jsem na něm mýval proužky. A, yeah. To na rybičky, někdy... pardon, nás zase nerada, ale to je takzvaně na rybičky. Chleba tak u nás to bylo na ovečky. A nebo na kundičky. Podle toho, když je to ještě... Na ovečky, na rybičky nebo na kundičky. Podle toho, co si tam... Já se dost nudím a teďka jsem jako, jo, protože jsem dlouho mlčela a teď přesně vím, že mě babička... Kdo vás jsem zval? Ne, promiňte. Mě babička mazala chleba a vždycky mi to dělala na ty proužky a já s tím žiju celý život. A počkejte, a vy, na co vám to dělala teda babička? Na rybičky. Na rybičky je takhle, jo? Ne, na rybičky, to máte takhle jako, že křtíte, ale když potom dospíváte, tak tomu můžete říkat, že to je na kundičky, ale... Mě to naštěstí máma na kundičky nedělala. Protože bych šel do blázince. Ale je to úplně lhostejný, hlavně, že je to citový a že to je... Ale já měl takhle, anebo takhle. A někdy jsem měl kostičky tak i tak. No a nebo takhle šrafovaně a to se mě zpomalu, protože kostičky byly málo kdy. To jsou prostě kosočtverečky, to byly ty rybičky, ne? To jsme vůbec, já neviděl kosočtverec asi do 18. To jako právě simuluje tu rybičku. My ho neměli ani v geometrii. My měli místo toho lichoběžník. To se nesmělo učit. Ale klidně suchej, já se omlouvám. Suchej, klidně, já se opravdu. A oni jsou teda 2 kluci a holka. Ne, 2 holky, dvě holky a kluk uprostřed. No tak jo, tady jsou 2 holky a kluk. No tak to já znám, měl 2 sestry. Jak mladší, tak starší. Ta starší mě dovolila kouřit 1 cigáro denně už 10. Liberální sestra. To nikdo v rodině neměl takový pochopení jako on. A říkala vždycky, ale opravdu jenom 1, Honzo. A pak říkala, už máš 2. A nikdo jiný. To jsou dobrý průvodkyně. Nejlepší. No a je to důležitý pro vztah toho muže k ženám, bych řekl. Bude mít velmi pozitivní. Budou-li teda sestry na něj hodný. Já myslím, že i kdyby byl jedináček a je po svém otci, tak bude mít pozitivní vztah k ženám. Jo. Tomáš je jako fakt takový, on se umí krásně chovat ke všem ženám. Všech věkových kategorií. My jsme mohli vyzkoušet sester tady. Pardon, já jsem neslyšela, jo? Cože? Jsem teďka nerozuměla právě. No ne, že Tomáš se chová moc hezky ke všem ženám. No jo, tak to je jasné, to je jasné. No. Ale to já... Všech věkových kategorií, prý, no. Ale to já... Obřadně mi políbil ruku v šatně, musím říct, že se ke mně choval jako... adekvátně jako ke své matce. Já úctu, jako dobře, jak si, no.
Já se vám ale nepolíbil request, já se omlouvám. Ne, ale já to považuji něčím za trošku takový formalismus. Ale ne, vy jste hulvác, tak to mi... Tamaro, je mi to líto, ale kvůli Ester musíme končit. To nevadí. Tamara Klusová! Děkuji.